Takže v dnešním rozhovoru bych rád přivítal Tomáše Goláně, senátora a taky daňovou osobnost roku 2019. Dobrý den. Na začátek pro vás mám připravených 5 otázek, které dostávají všichni v těchto rozhovorech. Takže začneme hned těma otázkama a pak uvidíme, jak bude čas. Takže první otázka. Podle vašeho názoru, byl ústřední krizový štáb aktivován v souladu se zákony? Ne. Ne, protože zaprvé byl aktivován pozdě, to znamená, měl být aktivován hned po vyhlášení nouzového stavu nebo krizového stavu. A samozřejmě všichni víme, že v čele vždycky krizového štábu je ministr vnitra, což nebylo. Byl vlastně ovládal to všechno Andrej Babiš, později Primula, což si můžeme jako myslet, že je sice odborník, ale určitě to není člověk jako manažer, který by byl schopný distribuovat pomoc a vůbec koordinovat jakékoliv věci, protože to je člověk, pan Primula, který by měl být poradcem toho šéfa ústředního krizového štábu, který by měl říkat a vysvětlovat ty odborné věci, ale nikoliv to celé řídit. Takže tam byla vidět jasná snaha, že chce ano, to mít pořád pod svou kontrolou a nechce to pustit sociální demokracii, kterou má sice ve vládě a často se k ní chová hůř než v opozici. Výborně, děkuji. Druhá otázka. Jaký je váš názor na základní nepodmíněný příjem? Ještě jednou, pardon. Váš názor na základní nepodmíněný příjem. Nepodmíněný? Co? Je to příjem. Příjem, jo, jasné. Vůbec nevím, co si pod tím mám představit, protože když jsem odborník, tak základní nepodmíněný příjem, tuhle formulku vidím poprvé, ale pokud je to něco, co má automaticky plynout někomu bez jakýchkoliv podmínek, tak asi tím myslíte životní minimum. Ne, je to experiment, respektive návrh toho, že by každý produktivní občan dostával určitou částku bez ohledu na to, jestli pracuje, podniká nebo je nezaměstnaný, ale zároveň tím padají všechny sociální dávky, podpory v nezaměstnanosti, různé příspěvky a podobně. A že by to bylo plošné? Ano. To se mi nelíbí, protože tady ty centrální plošné věci jsme tady měli za socialismu a já si myslím, že prostě tyhle věci by měly konzumovat jenom lidé, kteří jsou v nějakých problémech a které by měl vlastně ten systém zachránit samozřejmě jenom dočasně od něčeho, do čeho se nedostali i vlastní vůli, ale možná i vlastní vůli, ale prostě sociální dávky by měly být adresné. Přísně adresné, nikoli plošné. To je jedna z věcí, proč jsem i souhlasil s tím, že přestaly být plošné přídavky na děti. Vidíme, se to dotýká, protože jsem v té příjmové skupině, která právě na to nedošáhne, ale myslím si, že je to správné, protože když jsme schopni se v těch dobrých dobách sami o sebe postarat, tak taky po tom státu bychom nic neměli chtít. Jo. Otázka je teďka, že jsou doby, které prostě opatřeními státu se změnily a tady si myslím, že když jsme byli schopni se o sebe starat, tak od toho státu zase máme právo chtít, aby nám teďka pomohl, abychom se zase mohli sami o sebe starat. Ztratil se mi zvuk. Aha, momentík, já jsem si vypnul mikrofon. Už vás slyším. Vnímáte současné kroky vlády jako případné ohrožení demokracie? To nevnímám jenom já, to vnímá celý Senát. To vnímá celý Senát, protože samozřejmě už se objevují snahy o změnu ústavy, což si myslím, že teďka ten Senát, tak jak je koncipován, jak je volen a všechno, že ukáže národu, k čemu vlastně slouží, protože všichni víme, že ústavu nelze změnit bez souhlasu 3/5 senátorů přítomných a to se nepodaří. Takže vidím v tom určitou snahu vlády využít situace, omezovat, tak jak v Maďarsku, omezovat lidské svobody, lidská práva, zasahovat do ústavy a podobně. A to je věc, kterou bych chtěl všem občanům vzkázat, že Senát je připraven, všechny, že o tom diskutujeme, a Senát je připraven všechny tyhle snahy eliminovat a zastavit. Takže pokud si někdo myslí, že změní ústavu a nějakým způsobem bude protiústavně dál postupovat, tak to se určitě mýlí, protože i náš pan předseda, pan Vystrčil, se velmi o tohle zajímá. Minulý týden jsme spolu byli na večeři a probírali jsme právě tyhle jeho obavy a byli jsme ujištěni i velkou částí senátorů a senátorských klubů, že stojíme vlastně na stejné straně, že jsme na jedné lodi a všemu takovému budeme chtít zabránit. Protože jedna věc je občany vystrašit, řekněme oprávněně, protože ta nemoc asi není úplně žádná legrace, což vidíme podle čísel třeba v Itálii.
Ale druhá věc je toho strachu zneužít. Pokud někdo vystraší občany, tak je má vystrašit k tomu, aby aktivoval jejich základní půda, to je půd sebezáchovy. Aby ti lidé se sami snažili prostě sebe ochránit. To chápu, ale začít toho zneužívat a začít jakýmsi způsobem přitvrzovat, to je prostě něco, co si myslím, že není na místě a co Senát určitě nepodpoří. Tomu bych chtěl říct ještě jednu věc. Ono velká část naší společnosti vyrůstala už v totalitě. Důchodce vlastně z první republiky, z dob demokracie původní tady nemáme. A tato velká část je na to zvyklá, na omezování těch svobod osobních, na omezování svých práv. A myslím si, že není tak úplně těžké těchto občany přesvědčit, že pod rouškou ochrany ostatních musíme k tomu přistoupit a že to potřebujeme. Ale máme tady druhou část, a to jsou mladí lidé. Je překvapivé, byť jsem člověk 51 letý, jak mě sledují mladí lidé a hlavně mladí lidé, že potkávám na plesech nebo někde. Jo, vy jste ten senátor, já čtu ty vaše příspěvky. Jsou tu mladí lidé. Ti to musí zachránit, protože ti to tady tě nevyrostli a ti si na ní nebudou chtít zvykat. A to je ta část té populace, která se musí ozvat. Musí začít mluvit, musí prostě začít opravdu se starat o to, aby nezůstali zavření pod tím zvonem, jako v Simpsonech, že? Film Simpsonovi, to je přesně ukázka. Hodí na nás zvon a nic. A když se budeme bránit, tak nás zastřelí, že? Já to samozřejmě zlehčuju a je to ironie. Ale ti mladí lidé musí tomuhle zabránit. Ti mladí lidé se opravdu musí postavit. A my, starší, řekněme v vozovkách, bychom měli být rozumnější. V tom musíme pomoct. Takže další otázka. Jak vnímáte kroky vlády, které neustále mění podmínky pomoci pro OSVČ a drobné podnikatele? Kdo si najde moji stránku nebo osobní profil, tak se tam přečte. To je všechno past. Ta vláda to dělá tyhle kroky ne pro podnikatele, pro své voliče. Ti voliči se většinou rekrutují z občanů, kteří nikdy nepodnikali, kteří neví, jak firmy fungují, jak funguje ekonomika. Ani nepotřebují, nemůžeme všichni vědět všechno, že jo? Ale oni prostě o té věci, jak se starat sám o sebe, jak vést firmu, jak řešit prostě podnikatelské vztahy, obchodní vztahy, nevědí vůbec nic. A jim, když tohle vlastně vláda naservíruje, tak oni si řeknou, no tak co ti podnikatelé chtějí, že jo? Tak si užívali, no tak teďka to prostě musí vydržet a ještě jim ta vláda dává miliardy. Vláda v podstatě vůbec té ekonomice nepomůže. Vláda to postavila na principu, zaplaťte všechno nám, státu, a až nám doložíte, že jste zaplatili, tak my vám v podstatě něco z toho vrátíme. Ale jak chcete platit, když nic nemáte? Jak chcete prostě platit odvody, jak chcete platit DPH, jak chcete platit další prostě věci, které po vás stát chce, daň z příjmu právnických osob, teďka byla záloha, tak jak to chcete platit, když vám nikdo neplatí, když nemáte z čeho? A to není o tom, že někdo řekne, jsme si měli někde syslit. A co, když jsme potřebovali koupit nemovitost, aby jsme neplatili nájem? To jsem měl platit celý život nájem a syslit na to, až budu prostě někdy potřebovat. Ne, musel jsem koupit nemovitost firemní, logicky, abych neměl náklady za nájem, mám teďka náklady na úvěry, ale to je už moje. A to je proto, abych tu strategii firemní někam dál posouval. A firmy se rozvíjí, firmy nesyslí na to, že až je někdo zavře, tak potom se sami o sebe postarají. Samozřejmě každý má nějaké rezervy, ale všechna opatření, včetně COVID-2, to je úplně šílené, teď to nedopadá na Prahu. To jim chce jakoby vláda vrátit to, že je nezvolili v Praze v posledních volbách. Teď v Praze jsou tisíce firem, pro boha. Teď oni to teďka nejvíc potřebují. Vypadl tam úplně cestovní ruch, ale úplně Praha je prázdná. Praha prostě jela a táhla ekonomiku. A když celá ekonomika byla tažená podnikateli, stát proto neudělal vůbec nic, nebyly žádná prohospodářská opatření, žádné úlevy, nic tady neudělal stát proto, aby ta ekonomika šlapala tak, jak šlapala. Bylo to jenom díky podnikatelům, kteří i přes ty všechny klacky pod nohy, co jim stát házel, tak se rozvíjeli a dělali další a další prostě výroby a rozvíjeli svoje prostě schopnosti a do toho rozvoje dávali ty peníze, které teďka někdo, kdo vůbec neví, o čem mluví, říká, měli jste mít nasyslené. A ten celý rozvoj způsobil, že se hrnuly neskutečné příjmy do státního rozpočtu. Vláda na tom neměla vůbec žádnou zásluhu. A jenom ty peníze rozhazovala, když sadíte trávu. Takhle to prostě rozsypávala. Teďka, když ti, co krmili celý tenhle kolos a ty nesmyslné věci, jako slevy na jízdném a podobně, tak teďka ti, když potřebují pomoc, tak se vláda na ně úplně vykašla. Žádné z těch opatření nedostane peníze do ekonomiky. A dostaneme se do mnohem většího průšvihu, protože v okamžiku, kdy
začnou firmy, které jsou bez příjmu, fungovat, jako jsou kadeřnice, jaké jsou restaurace a podobně, tady živnostníci, prostě všechny ty provozovny, které byly zavřené, začnou fungovat, tak budou splácet faktury svým dodavatelům, stejně na to nebudou mít peníze. A co se stane? Firmy, které žádným způsobem nebyly poškozeny těmito opatřeními, budou bez peněz, dostanou se do druhotné platební neschopnosti. Banky, za všechno, všechno je hozené na banky. Vydrž. Už jsem zpět, už jsem vydal Savo pro pečovatelskou službu. No a jsme zpátky u toho. COVID a všechno, prostě to jsou programy, které hodili na banky. Ale banky mají 80% záruku, maximálně 80% záruku. Financují to banky ze svých peněz. Stát dává pouze jenom záruky. A dává dotace na úroky až 30%. Neplatí celé úroky v COVID-2. A za jaké podmínky? No, že to té bance musíte zaplatit a až to zaplatíte, tak to dostanete refundováno. Kde na to chcete vzít, když té ekonomice už teďka nejsou peníze? Kde na to chcete vzít? To je zase výsměch podnikatelů. To je zase jenom jakási vějíčka na voliče vládní strany, aby ukázali, no teď těm nenažraným podnikatelům, jsme vždycky říkali, že kradou, no tak jsme jim teďka něco dali. Nedali jim nic. Ale co to může způsobit? Nejenom nedostatek peněz a druhotnou platební neschopnost. A pát firem, které s tou situací nemají nic společného. Může to způsobit i to, že vám začnou krachovat banky. Protože prostě nikdo neví, co bude. Nikdo neví, jak se ta ekonomika nastartuje. Celá zátěž je hozená na banky. Víme všichni, že sociální demokracie chtěla připravovat bankovní daň. Říkali sektorová daň. Dneska neudělali bankovní daň. Dneska hodili celý problém s covidem na banky. A v okamžiku, kdy banky začnou mít potíže, a nějaký pitomec řekne, tahle banka má potíže a začne rán na banku, tak je po ní. Začnou padat další a další, protože prostě si vzájemně půjčují mezi sebou ty finance. Takže tohle je situace, kterou nikdo tady nepopisuje, ale která nám skutečně hrozí. To není katastrofický scénář. Situace nám opravdu hrozí, protože když v té ekonomice neudržíme peníze a budeme cpát do státu, protože stát říká první zaplať mě a potom ti dám almužnu, no tak v té ekonomice ty peníze prostě nebudou. Stát chce udělat takzvané kvantitativní uvolňování, budeme to schvalovat, je to situace, kdy Česká národní banka začne odkupovat dlouhodobé státní dluhopisy. Za co je bude odkupovat? No za peníze tady natiskne, je to čistá úplně inflace. Konzultoval jsem to s ekonomy, s Lukášem Kovandou, je to situace, která je ve světě běžná, akorát u takové malé otevřené ekonomiky, jak jsme my, k tomu Česká národní banka nikdy nechtěla přistoupit. Ale chystá se. Ale taky jsem to z ekonomy řešil, že není třeba propadat panice, ale chce tohle opatření samozřejmě udělat krátkodobě, maximálně rok, dva, a po dvou letech vyhodnotit, jaký to má dopad, protože v okamžiku, kdy se to začne používat plošně a navalí se biliony natištěných peněz do oběhu, tak to taky může spustit hyperinflaci. A potom všichni ti, co měli ty úspory a taky oni přijdou taky, jako my, co jsme ty úspory neměli. Protože my, co jsme měli úspory, tak jsme nadspory do ochranných prostředků, protože tady kraj nefunguje, nefunguje stát, takže se snažím ten senátorský plat využít na to, že vlastně kupuju věci a když tam mám druhý vozík Sava, protože víte, on ne, že nefungoval jenom stát. Oni nefungovali vůbec žádné samosprávy, ale stát a všechno, ekonomika šlapala sama, tak jsme to nepoznali, že jo? Ale teď, když je potřebujeme, tak najednou vidíme, jak jsou neschopní. Všichni jsou zalezlí a nedělají nic, nic. Přitom stačí prostě zavolat tam, popojit lidi a můžete sehnat cokoliv. Stát na tohle peníze přece úplně jasně měl sehnat. No, teď jsem si uvědomil, že vlastně z programu COVID jsem vyloučený taky, protože sídlo firmy mám v Praze. Přesto, že provozovnu máme v Olomouci, ani nepotěšil. Já celou situaci budu hošit po otevření hranic emigrací, protože mě to v tomto státě už přestalo definitivně bavit. Takže poslední otázka. Zaznamenal jste, že vláda zcela pomíjí v programech podpory malých právnických osob, i když v podstatě to jste už zodpověděl i v tom předchozím. No samozřejmě ta podpora, jak jsem řekl, v podstatě žádná, nulová. Pokud budete
fakturovat a provádět služby, budete prodávat zboží a normálně vás to žádným způsobem třeba nezasáhlo, ale vaši odběratelé vám nebudou platit, protože nebudou mít z čeho, protože mají zavřené provozovny, že mají zastavené prostě jejich živnosti, všechno a nebudou vám platit. No tak prostě ani vy, který vůbec nejste ohrožený tím, že by vám někdo zavřel provozovnu nebo klesli tržby, stejně nic nenaděláte a skončíte v úpadku a skončí to bankrotem. Něco, co jste 27 let budoval, tak smete stát tím, že prostě nemá zájem. Nemá zájem. My jsme ten stát živili a teď, když by nám stát měl na chvilku pomoct, na chvilku, to není žádná prostě dlouhodobá záležitost, tak nepomůže vůbec. Výsledkem budou bankroty, končí firmy v úpadku a samozřejmě státní koncern, zvaný Agrofert, se dostane i k dalším oborům činnosti, i k dalším oborům, které nemohl získat ani vydíráním, ani prostě nátlakem, tak ty firmy dneska budou k mání. Takže budeme mít tady takový kapitalistický socialismus, kdy nám nebude vládnout dělnická třída, ale nebude veškerá moc a majetky a podniky v rukou dělnické třídy, ale budou v rukou jednoho oligarchy. No, nám třeba ten to celý podnikání zastavili ještě o něco dřív než všem ostatním, protože se živíme streamováním sportu a sporty skončily ještě o něco spíš, než zavřeli hospody. K tomuto je třeba ještě říct jednu věc. Ten pád ekonomiky byl patrný už v lednu a v únoru. Víme, že v únoru jsme měli velký deficit. Ten covid to jenom zrychlil a uspíšil. Ale ta krize už tady byla. Ta krize už tady byla a hospodářská komora s ministerstvem práce a sociálních věcí akci zvanou Kurzarbeit už řešila na přelomu roku a začátkem ledna, jakým způsobem to uspořádat, protože počítali s tím, že ten automobilový průmysl v podstatě půjde dolů stejně. A ten má na sebe navázaných 100 000 dalších zaměstnanců v podobě subdodavatelů, že to není jenom Škodovka. A to je Hyundai, Nošovice, to je Kolín. A toto všechno už se vědělo a už to klesalo. My jsme to viděli u našich klientů, kteří právě dělají pro ten automotiv. A už jsme samozřejmě zaznamenali to, že propustili všechny agenturní zaměstnance, že se nechávají kmenové. Takže tahle situace nevznikla jenom tady tímhle. To jenom urychlilo, ale ta situace už byla za dveřmi. A stát už tehda měl mít nachystána opatření, aby tomu všemu, co se na nás řítí, aby tomu všemu zabránil, aby nám pomohl. Takže otázky máme za sebou. Děkuju vám moc za odpovědi a teď bych se spíš zeptal tak osobně, jak vlastně zvládáte tady tohle těžké období, jak co se týká práce, tak i vlastně rodiny, jak jste schopni fungovat. Vidím, že jste obrovsky aktivní, protože kromě toho, že rozvážíte nějakou pomoc, píšete články, dneska jsem zrovna ráno četl vaše noviny, nějaké hodnocení. Spíte? Jo, dneska jsem spal kratšejc, protože jsme večer s manželkou dali vído, takže musíme to odlehčit, takže se šlo spát pozdějc, ale spím už dobře, ale nespal jsem moc dobře z začátku, protože tím, jak vlastně lidé vytvořili hysterii kvůli naší lyžovačce v Itálii, kterou jsem samozřejmě za ní omluvil a že jsem to zlehčoval, protože jsem vůbec nepochopil tu situaci. Až jsem se vrátil z Itálie, tak jsem se dozvěděl, jak to všechno je a co nám tady hrozí, že? Tak proto jsem se omluvil a ta hysterie byla hrozná. Já jsem na to zvyklý, na ty hejty a na to všechno, ale v tom okamžiku jsem si uvědomil, jak musel být těm lidem, kteří nejsou zvyklí, kteří nejsou politiky, jaké na ně vytvářeli tlaky tady ta naše společnost, některé hyeny. A myslím si, že spousta lidí se ani nepřihlásila k tomu, že baví táhli ze strachu a tu nemoc prodělali doma a nakazili další. Protože prostě jít a říct, já jsem byl živat v Itálii, vlastně bylo něco podobného, jako říct, chci se nechat ukřižovat. Protože ta média to takovým způsobem prezentovala a lidé splnili tu funkci těch jaksi potřebných oveček, chytli se toho sami, aniž by jim to někdo nabízel a tady ty lidi začali skutečně hrozným způsobem šikanovat a byl to lynč, ale ten lynč už není dneska o Itálii, protože se podíváme, počet lidí z nakažených z Itálie stejně jako z Rakouska a dneska, když se podívám, že jedu z Prahy ze Senátu,
tak z Itálie by jsem jel, tak tam bylo 8 nakažených v oblasti velké jako Morava. Dneska, když jedu ze Senátu, tak jedu z Prahy a Středočeského kraje, kde jsou tisíce, že? Přes tisícovku nakažených. Takže prostě už ten obraz se mění, už ti lidé chápou. Ale k čemu jsem chtěl dojít přes tu Itálii? Že včera jsem slyšel rozhovor na radiožurnálu s člověkem z jedné vesnice, který je nakažený covidem, a jeho kamarádi a jeho spoluobčané mu vyhrožovali, že by si zasloužil kulku do hlavy. A když ta redaktorka volala tomu Karlovi, který to napsal na Facebook tomu kamarádovi, tak oni normálně do toho telefonu řekli, ať se o to nestará, že to je jejich věc a že on si zatím stojí. Ta situace vyslekla celý národ do naha. Celý národ do naha. Já jsem zvyklý ze své práce fungovat pod tlakem. Já jsem ten, se tady přiznám, který si některé věci nechává na poslední chvíli, aby uměle ten adrenalin vyvolal. Ale já potom píšu takové žaloby a takové podání, jak bych nikdy nenapsal, kdybych to dělal týden předem. A klienti už mě znají, takže jsem na tohle zvyklý. A ta situace mě znovu přinesla ten adrenalin. Najednou prostě můžu jak pracovat, můžu prostě i pro Senát pracovat. Já jsem v té Itálii chystal velký pozměňovací návrh na daňový řád, ten půjdu obhajovat do sněmovny. Můžu prostě distribuovat ty pomoci, zajišťovat je, protože víte, když přijdete z praxe do té politiky a nesedíte na těch radnicích x let, tak máte všude kontakty. A jste zvyklí pořád řešit situace v té firmě, protože žádný plán neexistuje v podnikání. Všechno je každý den jinak. A prostě to je to, co mě při téhle situaci vozovka baví, v tomhle jsem asi blázen, ale prostě mě to naplňuje. Mě to naplňuje, prostě být v tom zápřahu celý den a fakt pořád řešit. Jel jste sám někdo, přijel, odběhl jsem, dal jsem mu savo, prostě za chvilku někdo jiný, u toho budu dělat dvě podání na finanční úřad. K tomu ještě budu komunikovat se Senátem a ještě si se sněmovnou domluvat, kdy mám obhajovat daňový řád. No a do toho napíšu pár komentářů, jo, to ještě já pořád ty komentáře si píšu sám, já tady nemám žádnou prchalovskou agenturu. Někdy to tak vypadá, protože ti lidé mě vytočí a někdy se prostě neovládnu a někoho tam setřu, ale prostě jsem jenom člověk. Ale tohle všechno je součástí mého každodenního života. Jediné, co je u mě jisté, že nic není jisté, protože situace se mění každou hodinu, každou minutu. Ale vidíte sám, když o tom začnu mluvit, jak jsem nadšený, protože prostě o tom ten život je, pomáhat lidem. Já jsem to dělal vždycky, dělal jsem to i v době zajišťovacích příkazů těm firmám, které byly, nebylo na ně zakleknuto, tak jsme museli pomáhat zadarmo, protože oni nemají peníze na vím, já vás a vaši firmu sleduju dlouhodobě, takže... I proto jsem vás oslovil, protože vím, že jste člověk na svém místě. A nejenom v tom Senátu, ale i v té daňahlně, protože dokonce jednou jsem od vás měl nějakou právní pomoc zdarma od vaší kanceláře. Děkuju. Samozřejmě si nepamatuju, že si nemůžu všechno pamatovat. Jasně, ale, prostě ta odpověď je jednoduchá. Mě to baví. A když nebude covid, tak bude zase jiný problém. Prostě. Mě to baví prostě ty problémy řešit. Mě to baví prostě být pod tím tlakem, protože člověk může sebe dostat maximum. Může sebe dostat maximum a hlavně potom vidí ten výsledek. Ten výsledek prostě tu pomoc a když ti lidé, to není o penězi, já jsem nikdy tu práci nedělal kvůli penězům. Ale samozřejmě to, když vám zaplatí, to je ta druhotná záležitost. A co nejvíc potěší, když vám poděkují a když si uvědomují, co jste vlastně pro ně udělal. Jo? A to je to, co prostě člověka naplňuje. To je to, co ho tlačí prostě dopředu. Já se ještě vrátím k té historii s těma lyžařema, protože já jsem od v podstatě prvopočátku se snažil poukázat na to, že Praha s metrem a s letištěm je daleko větší problém a že v podstatě vláda svými nějakými prohlášeními se snažila najít viníka za chyby, které udělala. Kdy pozdě reagovala na to, jak měla správně reagovat. To je naprostá pravda. No to dneska prostě byl jsem jeden z těch lyžařů a může vypadat, že se vymlouvám, ale já jsem samozřejmě se omluvil, abych mohl jít dál, protože nemůžu stát na jednom místě a pořád nechat do sebe střílet, protože to bych nikomu nepomohl. Ale k tomuto se chci vyjádřit, že bylo to evidentně účelové, protože já samozřejmě komunikuji s lidmi, kteří jsou v té distribuci těch ochranných prostředků. To nefunguje. Oni nabídnou ministerstvu zdravotnictví respirátory FFP3, kterých je absolutní nedostatek na celém světě. A to ministerstvo zdravotnictví se jim ozve za 7 dní a řekne jim, že to mají drahší od 15 korun.
o 15 korun, 600 respirátorů, co to je ve státním rozpočtu, když se díváte, já se samozřejmě vrátím té původní otázce, ale tohle všechno se tím mělo zamaskovat, protože když se díváte, tak mělo přijet jakési pomoci z Číny, to není pomoc Číny, to jsou draze zaplacené věci, předražené věci a měla přijít prostě českým státem zaplacená pomoc za 5 miliard. Ti odborníci říkají, že kdyby přijela pomoc za 5 miliard, tak už nemáme žádný problém. Ale pořád ty pomůcky ještě úplně nejsou tam, kde všude by měly být. Takže co za těch 5 miliard přijelo? Asi něco značně předraženého. To není žádná humanitární pomoc Číny, že my jsme udělali humanitární pomoc Číně, že my jsme se zbavili svých pomůcek. Tomu nerozumím, jako si myslel v lednu, že se to k nám nedostane. No a to se přesně přes tohle jsem se přenesl k tomu tématu. Oni ti lidé, co linčovali ty lyžaře, si mysleli, že se to k nám nedostane, že ti lyžaři nakazí Polsko, že nakazí Německo, Slovensko, Rakousko a teprve díky tomu se to k nám dostane z těchto zemí. Pro boha jsme v otevřené světě. Ono by se to k nám dostalo dřív nebo později. A řeknu úplně věc, která bude znít šíleně. Ale čím dřív se to k nám dostalo, tím líp, protože ještě nějaké ochranné pracovní pomůcky byly. Ale teď nastává situace, kterou si neuvědomuje na trhu s ochrannými pracovními pomůckami, že to zasáhlo Ameriku. A to jsme predikovali právě z odborníky, že bude ten nejhorší okamžik. Protože když přijde Američan do Číny, tak se s nikým jiným obchodník nebude bavit než s tím Američanem, protože ten přeplatí kohokoliv. A všechny ty materiály, ty zbytky, co tam ještě jsou, zaplať pámu, že u nás se to rozjelo a že se vláda začala konečně starat. Protože pokud víte a sledoval jste, tak šéf státních hmotných rezerv mi řekl, k první 2020 jsme měli 10 000 respirátorů. Prvnímu třetí 2020 jsme měli pořád 10 000 respirátorů. Nikdo ty státní hmotné rezervy nedoplnil, měli informace z BIS, měli informace, jenom stačilo se dívat, co se děje ve světě, a nikdo to nedoplnil. Ale to, řekněme, by bylo jako selhání jakoby jednotlivé. Ale pozor, ty respirátory fungují i proti radioaktivnímu spadu. A my tu máme dvě atomové elektrárny. Nedej bože, aby tady byla nějaká havárie, kterou bychom přežili. Malá havárie, velká, to by byl konec, jo, ale malá havárie, kterou bychom přežili, my bychom ty občany v tom okolí neochránili. Protože skutečně, když si dáte oblek příslušný a ten respirátor FFP3, tak vás ochrání skutečně i proti těm částicím, které jsou v tom vzduchu. A my těch respirátorů bychom měli mít na těch státních hmotných rezervách pořád aspoň 5 milionů, abychom prostě mohli v případě nenadále situace, okamžitě aktivovat prostě státní hmotné rezervy a občany vybavit těmito pomůckami. Tam nic takového nebylo. To je obrovská validáckost. To je prostě neuvěřitelná věc, jako co tady ten stát si dělá. On si řeší své vlastní půtky, své vlastní vnitřní problémy. On si řeší své problémy s Evropskou unií, které má stát kvůli premiérovi, kvůli jeho střetu zájmu. Já jsem právě týden před těmi lyžemi měl to štěstí poobědvat s tou komisí KONT, to je vlastně výbor pro rozpočet Evropského parlamentu, kterou vede ta Monika Hohlmeier. A my jsme slyšeli jasný zkaz. Dotace se budou vracet. Ale dotace musí vrátit podnik. Není možné, aby ty dotace platil daňový poplatník. No a já se jí ptám, ale co máme dělat, když vlastně vede to člověk, který tohle všechno způsobil. A říká, to je jednoduché. Oni jsou výbor, ale Evropská komise podá žalobu k soudnímu dvoru Evropské unie, pak se opravdá k účetnímu dvoru, který je v Lucembursku. A ten stát to nevyhraje. A na něj bude vytvořen takový tlak, že dokud prostě nevybere ty peníze od toho původce toho celého problému, tak Evropská unie prostě zastaví financování České republiky. A takovýhle velký problém jsme měli právě předtímhle. Já jsem si myslel, že ta panika je proto, aby zakryla tyhle problémy. Proto jsem reagoval jako idiot, to já uznávám. Jo? Ale když jsem se vrátil a viděl jsem, jak ten stát je nepřipravený a co vlastně hrozí a co se děje v Itálii, tak jsem si říkal, chlapče, toto jako jsi udělal špatně, to jsi vyhodnotil špatně, už jsem samozřejmě asi i zblblý tím tématem, které pořád omíláme i v té dočasné komisi, a to je střet zájmu premiéra, tak už jsem v tom viděl zase ten střet zájmu, což tentokrát jsem se velice mýlil. Ten problém té vlády byl jinde, ale zpátky k té
k tomu Evropskému parlamentu a k tomu výboru pro rozpočet. Tam byly závažné informace, které slyšeli i senátoři z ANO. A ti byli úplně v šoku, protože samozřejmě jejich chlebodárce jim tyhle věci neříkal. A taky jsme se bavili o médiích. Evropská komise a celý parlament velmi pečlivě monitoruje naše média a má obavy z toho, jestli jsou u nás vůbec dodrženy prvky právního státu a vůbec, jestli máme svobodné volby, když tady prostě premiér ovládá média, ty zásadní. A to právě oni monitorují a to jsou další věci, které prostě ta Evropská komise opravdu zpracovává, ale protože se ty informace tam nedostávají, tak si myslíme, že jsme už úplně na hraní, ale v tomhle nás zachrání Evropská unie, protože i financování. Premiér řekl, ty peníze, které máme dostat z Evropské unie, měli jsme na ně nárok, ale neřekl to B. My bychom neměli teďka kvůli jeho střetu zájmu za prvé, protože by bylo pozastaveno financování, ale to nejdůležitější. To byly peníze na projekty, které my jsme neuměli vyčerpat. My jsme neuměli na to předložit projekty na těch 38 miliard a kdybychom i ty projekty předložili, tak by to financování probíhalo způsobem, že jednak musí tam být kofinancování státem. To znamená, určitá část by musela být na každé euro, třeba 50 centů by vyložil stát, jako příklad prostě. Muselo by to být kofinancováno státem. Teďka ta Evropská komise odsouhlasila, že ty peníze uvolní bez jakýchkoliv podmínek. Jedna jediná je samozřejmě na sanaci škod způsobené touhle pandemií a nemusí stát tam dát ani korun. Ty peníze prostě přijdou jako čisté peníze, které se můžou distribuovat. Ale když sledujeme i to, co řekla vlastně paní Monika Hohlmeier, mimochodem bylo vidět, že to je člověk, který nejedná za Německo, ale že jedná za tu 27. Obrovský odstup, obrovský nadhled. Vím, jak jí bylo, když psala, že zažila ty útoky, že to v životě nezažila, to fakt umíme jenom i Češi. Já už jsem to zažil mockrát. Ona musela být překvapená, že to zažila poprvé. Ale zpátky k tomu financování a tomu všemu. Oni vědí, že jsme v podstatě jako stát bezbraní, že nemůžeme prostě nic dělat, když ten stát je ovládán jedním člověkem. A oni třeba nám do té komise, do té dočasné komise nedali ty auditní zprávy z jednoho prostého důvodu. Oni nám to ne... Aha, nějak jste se mi ztratil. Se vidíme. Už se vidíme, už je to tak, všechno pohádko. Tak já jsem skončil to, že vlastně i pan Oettinger a Evropská komise nechtěla dát do Senátu ty auditní zprávy, nikoli proto, že by Senátu nevěřila, že by to nezveřejnila podobně, ale proto, aby nemohl premiér dělat obstrukce, aby nemohl vymýšlet další věci, kterýma prostě bude jakýmsi způsobem znehodnocovat ty výsledky. I ta žaloba proti vlastně Evropské komisi, kterou podal stát, oni, tam není žádná šance. Ale je to jenom jedna z cest obstrukčních, jak to celé oddalo. Takže pan premiér je si vědom toho, že prostě tohle je velký průšvih. A tohle prostě oddalo jakýmkoliv kroky. A ta, samozřejmě ten Evropský parlament tohle vnímá, ale ono to jednou prostě skončí. Jo? Ono to jednou skončí a doufejme, že už budeme mít jinou vládu a nebudeme muset se tvářit, že stát je Agrofert, protože ten problém způsobil premiér a Agrofert svým střetem zájmu. On povýšil korupci na nejvyšší možný level, protože on nikoho neuplácí, protože on si sám rozděluje všechno, co chce. A rozděluje si to tak, jak mu to vyhovuje, protože když jsem se díval do těch auditních zpráv, tak některé ty dotace neměly vůbec žádnou auditní stopu. Tam nebylo zadávací podmínky, nebyly podmínky vyhodnocovací, tam nebylo prostě žádný projekt, tam nebylo nic. Ta komise jenom zírala s otevřenou pusou, jak se ty dotace rozdělovaly. Asi potřeboval něco, tak se prostě mávlo. A to, ty případy tam některé jsou takhle popsány. Takže to je naprosto bezprecedentní přístup. Oni byli překvapeni, s něma nemluvil žádný orgán. Nikdo jim nechtěl nic říct. Až se na to jsme jim řekli, jak to všechno je. On byl překvapený, že nemáme úřad, který by posuzoval ten střet zájmu. Ale samozřejmě překvapení jsme všichni, protože Česká republika přinesla prvek do Evropské unie, na který nikdo nebyl připravený, ani náš stát. Nikdo nečekal, že prostě někdo s takovýmhle obrovským ekonomickým vlivem a někdo, kdo ten ekonomický vliv nechce využít pro dobro ostatních, ale prostě pro svůj vlastní prospěch, že někdy se dostane k moci. To prostě nikdo nikdy nepředpokládal, takže ani ty zákony nebyly připravené a ani Evropská unie nebyla připravená, protože takhle
se prostě ta morálka na tom západě, ať si každý na ně plivá, jak chce, ale jezdím tam často, spolupracujeme s německými firmami. Ta morálka, a ty hodnoty jsou tam jiné. Podívejte se, co se stalo s pendlery, s lékaři. Tady fungujeme socialistickým pohledem. Musíme obětovat jednice za dobro celého národa. Na západě je to naopak. Oni zachrání každého. A podívejte se, co udělali s našimi lékaři. My jsme na ně plivali, že tam jezdí do Německa léčit, a zakázali jsme jim to a zbavili jsme se jich. A co udělalo Německo? Nabídlo jim bydlení po celou dobu krize i s celýma rodinama. Německý stát se postaral o naše občany, aby oni mohli důstojně žít, a my jsme se jich zbavili. My jsme schopni pořád obětovávat jakéhokoliv občana pro dobro státu. To uvažování ale je z dob prostě minulých a to tady nemá co dělat. Protože ten národ staví každý jedinec. Každý je jiný, nikdo není dokonalý. Každý je úplně odlišný. To proto, aby dohromady mohli poskládat ty pucle, aby mohli udělat ten dokonalý celek. Ale my na ty jednotlivé částečky těch puclí prostě kašleme. My chceme jenom ten střed a ten zbytek, ten okraj, toho se zbavíme. Nikdo nikdy tady nebral ohled na konkrétní jednu osobu. Vždycky to musí být v zájmu společného blaha a společného dobra. A společné blaho a společné dobro budeme mít až v okamžiku, kdy si každého občana budeme vážit, každého názoru budeme vážit a pomůžeme každému, bez ohledu na politickou orientaci, na jeho světonázor, ale každému. Protože v první řadě je to člověk a na to se tady zapomnělo. A to v tom západě prostě je, v západním Německu, zvláště v tom původním západním Německu je jiné. A tam říkám, ty rodiny s těmi lékaři jsou v Německu, je o ně postaráno, můžou tam pracovat a můžou tam svobodně žít. Byť v omezeném režimu třeba, že jo, protože víme, jak je to v Bavorsku, ale můžou tam žít. Já osobně... Respektují, že jo. Já osobně třeba ten problém vidím už, nebo bavil jsem se o něm od roku 90, kdy si myslím, že opravdu největší chybou, která se stala, bylo to, že se neudělala, řekněme, obdoba denacifikace v Německu a nedošlo k důslednému a důraznému vyrovnání se vlastně s tím bolševickým komunistickým režimem, protože když se podíváme na důchody třeba, tak nejvyšší důchody berou bývalí důstojníci komunistické armády, komunistické rozvědky, STB, funkcionáři KSČ a strana v podstatě ve své stejné podobě funguje dodnes. Teď mě rozesmál pan předseda KSČM, který řekl, že je potřeba zastavit všechny peníze neziskovkám, protože neziskovky v této těžké době nikomu nepomáhají. To ve mně vyvolalo... Můžu vám toto skočit? Jasně. Na ty neziskovky teďka samozřejmě jim dávám, jako jsou diakonie, charita, dávám jim právě ty prostředky, protože ty se starají teďka nejvíc a ty mají ty některé neziskovky největší teďka poslání. Pardon, nechám vás mluvit dál. To bylo v podstatě všechno, co jsem chtěl říct tady k tomu, že tam já vidím ten problém, který se s náma táhne pořád dál a dál a vygradoval v podstatě do nového totalitního systému, který je stejně tak, jak za komunistů ovládaný oligarchou, který je v podstatě bývalým bolševikem a agentem STB. Já toto se podepíšu vlastní krví. Teď, jak to říkáte vy, já to dlouhodobě taky říkám. Já to teďka vezmu ještě do minulosti. Někdy mám pocit, že vítězem druhé světové války je Německo. Protože Německo se poučilo. Německo bylo označeno za jediného viníka, což úplně nebyla pravda, protože z Versajské dohody a všechno. Tam těch faktur bylo hodně. Ale bylo pro celou Evropu strašně jednoduché říct, ty Německo, ty si to špatné. Protože ono bylo špatné. A to Německo co udělalo? Řeklo, já jsem špatné. Máte pravdu. A já s tím něco udělám. Dneska jezdí do Mauthausenu a těch koncentráků, jezdí žáci z německých škol, aby viděli tu svoji minulost. A oni se z toho všeho poučili. A je to vidět i na ekonomice, na všem. Je to vidět až na té, řekněme, přehnané solidaritě, kterou každý kritizuje. Ale vemte si, jaké byste měl svědomí, kdybyste byl potomkem těch lidí, kteří dělali tyhle hrůzy.
Nikdo jim nevidíme do hlav, co se jim děje. A já se s některými bavím, a někteří jsou otevření a chtějí se o tom bavit a říkají, my jsme nocelhár na Evropy, protože my to tomu světu dlužíme. Takže nikdy bych nesoudil z hlediska tady těchto věcí, protože nikdo jsme tím neprošli. Ale Německo mělo být příkladem i pro ty postkomunistické státy. Tady chyběla sebereflexe a říct, my jsme selhali jako celý národ. Celý národ jsme selhali. A nikdo se to nechce přiznat, protože to, že všichni mlčeli, jenom sloužilo tomu systému. On tady díky tomu mohl být. A co jsme měli jít, jako měli jsme co? No ale po 68. prostě to všichni zabalili. A zbytek osobností, které jsme tady měli, které nám utíkají už do Bílé hory, tak už utekl pryč a zbyli tu jenom ti, kteří se smířili. A za tohle může celý národ a toho nikdo nechce slyšet, protože nikdo si nechce v té hlavě přiznat, že on byl spolutvůrcem a spoluviníkem toho systému. A pak se v těch hlavách raději přetvářejí myšlenky, no ale ono to nebylo tak hrozné a bylo tam to a to. No proč? Protože jste omlouvají svoji vlastní selhání. Národ se s tímhle nevypořádal. Nezakázal komunistickou stranu, ale neučí se ve školách historie. Já beru děti do muzea totality kolem Mikulova, teda kolem Mikulova, to tam je vlastně u těch hranic, jak utíkali všichni. To vědí. Ale já mám úplně krásnou příhodu 5 let starou, kdy jsme s dětmi jeli na kole mimo stezky a jeli jsme kolem rakouských hranic, jeli jsme z Břeclavy do Valtic a ten nejmladší říká, tati, tady je tolik posedů. Tady musí být zvěře. A říkám, Marti, to mělo 5 roků, to je hra Marti. Říkám, Marti, to nebylo na zvěř, to bylo na lidi. Tady byli vojáci a každého, kdo chtěl z toho totalitního státu utéct, zastřelili nebo postřelili nebo zavřeli. Lepší varianta zavřeli, většinou zastřelili. A ti starší dva, ten jeden měl tehda 9 a ten druhý měl už 15, aniž jsem jim cokoliv řekl, hodili kolo na zem, to byla neuvěřitelná reakce, a běželi do toho rakouského pole. A najednou viděli něco, co prostě ti lidé nemohli předtím. A tohle jsou poučení, tohle by měli prostě zažívat naši mladí, aby viděli, jaká to byla hrůza. A jak se znovu k tomu vracím, v těch hlavách těch lidí to je a snaží se to omluvit, protože si nechtějí přiznat spoluvinu. A kdybychom udělali to, co Němci, že jsme spoluviníky a řekli si, tohle ne, tohle prostě opravdu byla hrůza a nikdo mi nemůže říct, že na tom systému bylo něco dobrého, když si střílel do vlastních lidí a nutil k tomu 18-leté kluky pod pohrůžkou prostě obrovských sankcí, tak tohle je přece úplně tak zvrácený režim, že nic jiného nemůže vyrovnat tuhle zvrácenost. A existují kluby pohraničníků, kteří si o tom vykládají. A dostávají si to, dotace od státu. Stávají dotace od státu, jako Volíčkovci a podobně. Jo. Takže tady se prostě udělala jedna věc. Východní mocnosti věděli, že ztratili zde vliv, tak když ho tady nemůžou mít, tak se to aspoň snaží rozvrátit. No a samozřejmě známe hernety, sputniky, parlamentní listy, jak to všechno funguje, ale podařilo se jim taky prostě vytvořit protitlak proti Evropské unii, protože pro západní země, pro ty východní země, ty západní země jsou pořád nepřítelem, může ekonomickým, protože už ta síla té ekonomiky je pro ně nebezpečná. I to uvažování, že jo, ten způsob, ty hodnoty, no tak prostě strčili dva protievropské obrovské póly, jeden na pravici, Václav Klaus starší, druhý na levici, Miloš Zeman, a kolem nich se začaly vytvářet tlaky proti Evropské unii. Spousta věcí, většina věcí je vyhlaných. Já to vidím sám jako zákondárce, co nám chodí z Evropské unie, a co se k tomu přibaluje, aby se přitvrdil lidem život. No a pak se řekne, to chtěla Evropská unie. GDPR, klasický příklad, prostě to tak vůbec Evropská unie nemyslela nakonec, jak my jsme to implementovali. Ale ten zákon je strašně složitý, tady bych nechtěl nikomu ublížit, protože s tím jsem měl největší problém. Jo? Ale myslím si, že GDPR je jedna z věcí, která prostě přesně jaksi byla úplně nadsazená, jo? Z toho, co jsem schvaloval já, že spousta zákonů byla předtím, když jsem nebyl senátorem. Já vodím do senátu děti z celé republiky, ne ze svého volebního obvodu, ale z celé republiky, aby to viděli, tu instituci, aby to si jaksi nasáli tu atmosféru a aby taky věděli něco o té politice, aby tu politiku jim přiblížil. A nedávno my jsme 3 a 3/4 hodiny debatovali s gymnáziem Otrokovice a paní učitelka mi dala krásnou otázku. A říká, Václav Klaus mladší
tvrdí, že 60% zákonů, které přijímáme, jsou proto, protože chce Evropská unie. A teď opomeňme to číslo. Opomeňme podstatu té otázky. Nikdo se neptá z těch 60%. On to tak není samozřejmě, protože můžu to potvrdit, protože mi to prochází rukama. Tak vůbec není takový poměr, neexistuje. Že to je lež jako spousta dalších, které Václav Klaus mladší šíří. Ale i kdyby to tak bylo, my si musíme položit otázku, je těch 60% zákonů pro nás dobrých? Není to naopak to, co my neumíme sami přijmout a proto to musíme přijímat z Evropské unie. Vlastně tak. Klasika je, že nám teďka přijde vlastně systém takzvaných hromadných žalob. Jo, to je věc, která nám tu chybí dlouhodobě v právním systému a díky Evropské unii to budeme muset přijmout. To znamená, že vlastně všichni poškození se spojí a podají jednu žalobu. Ono to by mělo mít vliv i, já jsem úplně tu předlohu neviděl, ale tak, jak to koncipováno, i na to, že dneska každý podvodník jakýmsi způsobem podvede 100 lidí a každému dělá škodu do 5 000. Ta celková škoda je veliká, ale má to jako přestupek. A tady by se měly ty škody spojovat a vlastně vystupovat jeden hromadně v těch žalobách a to samozřejmě ušetří peníze těm lidem a hlavně jim to pomůže. To je třeba jedna z věcí, která se chystá k Evropské unii. Takže nikdo si nepoložil otázku nebo Václavu Klausovi mladšímu, jestli těch 60% je dobrý. Protože já třeba v té otázce mám celkem jasno, protože to souvisí i s tím, o čem jsem mluvil předtím, protože tady vůbec nedošlo ke změně právního systému a v podstatě je tady plná kontinuita na komunistické zákony, které tady byly. Místo toho, co by se prostě v roce 90 všecko zaseklo a vzali se principy z nějaké normální země, která je nám blízko, Rakousko, Německo, a postavil se úplně nový právní systém, který bude odpovídat vlastně demokracii a ne totalitě. Tomu přesně odpovídá to, že vlastně z roku, já myslím, 64 jsme tady měli občanský zákonník až do toho roku 2014. Tak ono, samozřejmě všechny ty zákony evropské vychází z římského práva. No to těm právníkům všechno ti Římané jakýmsi způsobem ulehčili, protože ty principy jsou pořád stejné, pořád se učí, protože z nich každá jakási legislativní tvorba vychází. Samozřejmě mohli jsme se poučit jinde, vymýšleli jsme si svoje zákony, ohýbali jsme je, ale tady, když jsme se dostali k tomu právnímu systému, tak my tady máme problém v tom, že máme právní systém i ty zákony zaplovené mnoha prostě vysvětleními a poučkama. Je to dáno tím, že nefunguje úplně soudní systém, jo? Protože vemte si, když ten zákon vezmete, tak máte předmět, úpravu a z toho víte smysl a účel toho zákona, že? Víte, čemu ten zákon má sloužit. A potom už z toho musíte vyložit jako soudce, co je správné a co ne. Ale protože toho neumíme, tak máme v zákonech prostě popsány situace, že když zmáčknu kliku dolů, tak otvírám dveře a když ji dám nahoru, tak se dveře zavřou. Ale nedej bože, aby o 90 stupňů někdo otočil. Tak musíme novelizovat zákon. Máme tam spoustu takovýchhle věcí, je to zaplaveno těmahle věcma, které pokud bychom měli dlouhodobě fungující právní systém, tak bychom ani nepotřebovali. Ale to všechno se musí vytvořit, protože ta kontinuita tady od toho roku 38 v podstatě není, že? Do roku 38 jsme měli nějaký právní systém, který byl schopný fungovat jako právní stát, od té doby už to nikdy nebylo, ani po druhé světové válce, co si bude namlouvat. Jo? Prostě tam už to byla katastrofa, ty Benešovy dekrety v roce 45 zlikvidovali celou ekonomiku, vyvlastnili všechny, buď z náhradou nebo bez náhrady, prostě zlikvidovali náš kapitál, že jo? Československý, takže tam už prostě ta republika nefungovala. Ale ten právní systém, tak jak je nefunkční, protože je fakt zaplavený strašně moc různýma nařízeníma, ustanoveníma, tak je těžko uchopitelný pro právníky, pro soudce, no a už pro běžného občana tím tuplem. A to je jedna z věcí, proč ani tady investoři se k nám už úplně nehrnou. Protože my si tady stěžujeme na to, že investoři vyvádí dividendy ven. Ale co jsme udělali proto, aby ty dividendy tady zůstaly a oni reinvestovali? Oni jsou obchodníci. Oni samozřejmě chtějí reinvestovat a chtějí to rozšiřovat. Ale v zemi, kde máme jednu rozbouranou dálnici, kde nemáme pořádně letiště v Zlínském kraji, letiště u Zlína nikde není, až daleko v Kunovicích. Tady nemáme infrastrukturu, nemáme opravdu jistotu právní ochrany.
nemáme fungující státní aparát, protože ještě jsem nečetl zprávu, teďka nám dorazila do Senátu, budu se jí zabývat příští týden nejvyššího kontrolního úřadu za rok 2019, ale za ten rok 2018 znám. Efektivita státní správy je na 97. místě na světě u nás. Za Moldávií, za Ukrajinou, za Běloruskem, prostě za takovýma zeměma, na které se díváme skrz prsty. A to je další důvod, proč ten investor tady prostě nechce nic, protože je zaplavený milionem opatření a zákazů a příkazů. A zapomíná se na zdravý rozum. Zapomíná se na zdravý rozum, to je samozřejmě věc, která všechno zjednodušuje, a to u nás stát na toho neslyší. Jo. A potom prostě kvíčíme, že nám utíkají miliardy v podobě dividend a jsou tady snahy naprosto nesmyslné to omezit. No tak okamžitě, kdy to omezíte, tak ten investor půjde pryč, protože on to dělá kvůli tomu zisku. A buď ten zisk si teda vyvádí k sobě, anebo ho reinvestuje dál, pokud má k tomu dobré podmínky. Ale on není žádný samaritán, který by prostě měl něco tady dělat zadarmo pro lidi. Že? To by měl dělat stát něco pro lidi, ale ne investoři a ne podnikatelé. Ti samozřejmě jsou prvotně hnáni s rozvojem svých firm a ziskem. A oni ten zisk tady rádi nechají, že jim k tomu stát vytvoří podmínky. Nic takového se tady neděje, jenom pláčeme a kritizujeme všechny, kteří tady nám vlastně přinesli práci. Protože jak můžeme nadávat na někoho, že tady donesl práci a že jsme montovny, když jsme si v roce 45 ten český kapitál kompletně zlikvidovali, ten průmysl. Takže ta realita je jiná a ti lidé se takhle reálně na to nedívají. No, tak se nám ta 15-minutovka protáhla na hodinu. Nevadí to? Nevadí, mě to nevadí, naopak jsme se dostali k tématům, myslím si, že pro naše diváky hodně zajímavým. A já jsem za to hrozně rád, protože ty vaše názory sdílím a můžu se podepsat v podstatě pod kterýkoliv z nich. Chtěl bych vám poděkovat za váš čas. Pokud byste měla třeba příští týden zase chvilku, mohli bychom nějaký téma zase otevřít. A na závěr, pokud byste chtěl divákům něco poslat, nějakou zprávu nebo něco, co byste jim chtěl sdělit, tak máte slovo. No, já bych chtěl všem říct, že se nemají bát, protože strach je ta nejhorší emoce, která svazuje jak, řekněme, ty pozitivní emoce, tak hlavně mozek. Lidé prostě pod tlakem strachu se chovají iracionálně, takže se nebojte a všechny vyzývám. Všechny lidi, kteří zažili ty situace v poslední době, ty všechna selhání státu, ty nátlaky, všechny firmy, všechny podnikatele, na kterých se snažil někdo zakleknout v této situaci, proto aby prostě si vydobil svoje, nikoli formou spolupráce, ale formou strachu, aby začali mluvit. Zdravotníci, všichni, kdo zažili selhání všeho kolem sebe, ať začnou mluvit, ať se nebojí, protože když budou mluvit všichni, tak to tady vymetou i s pavučinama. Protože když nás bude moc, no tak prostě oni už to neustojí. Je třeba, abyste všichni svoje zkušenosti sdíleli s ostatníma, protože pak se vám nic nemůže stát. Když vystoupí jeden, dva, když se přihlásí firmy, které vyrábí ochranné pomůcky, jedna a řekne, jakým způsobem na ně premiér řval, tak to bude málo. A co se potom bude dít? Bude se snažit zlikvidovat přes finanční správu. Tyhle situace velice dobře známe, to není žádný výmysl. To já v tom pracuju a mám dneska přes 100 žalob. To není výmysl, to není propaganda. Tohle prostě funguje, tohle existuje. A to vyřizování si účtu právě přes zajišťovací příkazy a přes finanční správu. Ale když budou mluvit všechny firmy, všichni distributoři, když všichni budou říkat, jak nabízeli ochranné pomůcky, jak je nikdo nechtěl, protože řekl, že je má, když všichni řeknou každou svoji zkušenost, tak nás bude hodně a můžeme tento stát zachránit. Děkuju vám. Máte zač. A přeju hodně úspěchu a fandím vám. Držím vám palce, jste jeden z lidí, kterých si v téhleté republice nesmírně vážím. Děkuju, ať se daří a klidně můžeme příští týden zase, to už nebude tak dlouhé, protože těch témat nebude tolik, tak můžeme zase si povykládat. Dobrá, tak, díky moc. Pláhu.
Ne, my do Olomouce. Teď jste v Olomouci? Ano, ve studiu jste v Olomouci. Říkal, že máte sídlo v Praze, tak teď jste v Olomouci. Tam máme jenom papírově. Dobře, tak jo, mějte se krásně. Tak díky, na shle. A shledanou.